Máte slovo, hezký večer, milí diváci. Situace kolem novely zákona o státním zastupitelství se dramatizuje až tak, že ministryně spravedlnosti prohlásila, že státní zástupci jsou hysteričtí, že zřejmě chtějí válku, ale ona s nimi válčit nechce. Jde jen o nafouknutou bublinu? A nebo je opravdu ohrožena nezávislost státních zástupců a je zde opravdu snaha vládních politiků zasahovat do trestních kauz? O tom diskutovat budou. Prezidente, to je velmi silný názor. Silný výrok o státním zastupitelství představuje největší legislativní oslabení nezávislosti soustavy státního zastupitelství od jejího vzniku, tedy od roku 1993. Jaký proto máte nejpádnější argument? A řízení nikdo nespochybňuje. A někdo komisi... Jak se jde o tu komisi, že ministerstvo si tam nadeleguje více... Omlouvám, pane předsedo, ale abychom to doprobrali, protože ta komise opravdu kolem je, ní je největší, když jak si, že byl obžalován nebo bylo předáno ohledně pana Babiše, tak zrovna druhý den on podal demisi, to se občanům některým nelíbilo. Tak pojďme si říci, že pan bývalý ministr Kněžínek navrhoval právě tři zástupci státního zastupitelství a jenom dva ministry. Ani paní poslankyně Válková, ani paní poslankyně Malá, ani paní ministryně. Musíte více posilovat ty ženy, podívejte Jasný. Se, nějak vás moc dávají do toho čela. No, tak proč jste to změnili? Když pana Kněžínka jste měli, protože je lepší je lichý počet, no, že jo? Ale bude vám to stačit? Tu většinu, že není možné, aby si státní zástupci vybírali svoje šéfy, protože za trestní politiku odpovídá náměstku. Je pravda, že to je takové, chápete, třeba to tak nemyslíte, ale může to vyvolávat u protistrany, že pocit, že to je umysl. To je první věc a druhá věc je, když ne, já bych se teď držela toho tématu, protože to je taky ta výtka. Ano, že vlastně to celé je uměle narafičené, aby se odvolali tři nejvyšší státní zástupci. No, složení té tohle komise a vymyslíte, že, nebo takhle slyšíte třeba u vás na ANO, že by bylo lepší, kdyby odešel pan Zeman, tedy nejvíce. Že paní ministryně několikrát prohlásila, abychom byli korektní, že teď by to bylo mnohem jednodušší odvolat pana Zemana než později, protože vlastně ona by to navrhla na vládě. No, a bylo to, by to... 10 let ne, se tady pojďme mluví. Protější no. strana, třeba někdy ty státní zástupci, aby docílili té spravedlnosti, tak musí některé věci, jak si takové... Se vás. Zástupce obžalobu k soudu, tak už bychom nemuseli mít ty soudy. Ale pak musí být vyvozena odpověď, když se řeší. Já vám něco řeknu. V kolika procentech taky víme, že sice byli někteří osvobozeni u soudu a přitom to opravdu jsou silně nečestní lidé. A jenom proto, že prostě mají armádu advokátů a plno peněz, takže v tomto možná to také několik obětí, kteří tedy potom, když podali trestní oznámení, tak je zastupoval stát, státní zástupce a že vlastně se cítili úplně dobře. Ale chápete, já také potkám různé povídají věci. Ano. Ale pane poslanče, pojďme... Tady paní Filipová byla. Já s tím souhlasím. No, ne, tak já bych na pana prezidenta, pač on tomu jako těm státním zástupcům může víc domluvit. Dobře. Jo? Tak, pane při tom vyšetření, protože tady slyšíte případ, to také je mezi občany, chápete, že ona i někteří policisté vám řeknou, že ten státní zástupce dělají. Ano, dělají. Nebo jestli jsou dostatečně kvalitní. Pan prezident, co pak vy máte, vy můžete něco říct státním zástupcům? Nebo státní zástupci mají teď volnost.
že se o ně ministerstvo pomalu nestará. Ale opravdu, já to myslím zcela vážně, že občané mi to říkají, kteří se jak si podají trestní oznámení na policii, pak tedy to řeší státní zástupci, nejsou s ním vždycky spokojení. Vy jste to tedy řekl, tak to řekněte, jako třeba máte jiné informace, jo, protože jestli je všechno v pořádku. Tak jsou odkázáni, oni si nemohou, jo, to advok, oni jsou odkázáni prostě na toho státního zástupce, zda opravdu je nějaký... Dobré varování. Ano, pozor, politici. Tak, milí diváci, musíme končit, příští týden se budeme věnovat aktivistům ohledně ochrany klimatu. Víte, že teď budou demonstrace, pochody. Takže aktivisté demonstrují za ochranu klimatu a varují. Lidstvo stojí na pokraji skázy. Fandíte jim, podporujete je, přihlaste se, přijďte sem. Nebo naopak jsou to podle vás potížisté, také sem přijďte. Musíme dramaticky omezit průmysl a dopravu, anebo jde o novou zelenou diktaturu. Přijďte diskutovat, budou tady aktivisté, významní aktivisté, klimatologové, bude tady Václav Klaus mladší a další, takže se přihlaste na telefonu 2 61 13 7766 nebo na e-mailu mateslovo@česká televize. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.